Zdravím vás lidi a vítám vás u nového videa z Minecraftu. A řekl jsem si, že, nebo rozhodl jsem se, že natočím video je adventure mapa. Je to nějaká hororová adventure mapa, vypadá to fakt bláznivě. Teďka jsem to zapnul, jsme v místnosti a tady si máme přečíst jako věci, co máme udělat. Takže se jmenujem Daniel a jsme v základní škole jako učitel a musíme tady vyřešit jako vraždu studenta, což my jsme jako jdem to vysvětlovat prostě do té místnosti, jdem se podívat, co se stalo nebo co se nestalo. A tady jsou ještě nějaké nastavení ty hry, jak máme jako projít, to znamená, že máme mít zvuky vypnutý, to jsem vypnul, render na 8, to mám. A je tady ještě ten FOV, a to se podívám, jestli to tam mám na 90, a myslím, že jo. Jo, tohle to je v pořádku. Jo, takže bychom to měli mít nastavený úplně v pohodě. Tak jo, tak se jdem na to vydat. Takže jsme v nějaký místnosti. Bůh ví, co to je. Kroky, co se děje. A nějaká ukázka. Jsem si myslel, že už to byl bug, už mi vypadla hra a bylo konec, jo. No co už, no. Jo, to jsou dokonce i titulky, dost dobrý. Tak uvidíme, co se bude dít teďka. Teďka vypadá, že už se dít nic nebude, protože ta hra spadla a je konec. Ne, ne, dobrý. Je to jenom záběr. Připadám si jako ve filmu. Ale škoda, že tam není zvuk teda, že to je vypnutý, nevím proč. Jo, a omlouvám se, že jsem takový oranžový, prostě to nešlo líp nastavit aktuálně. Takže tak, no. Back to school. Dost dobrý. Máme to i s intrem. Protože já intro nemám, takže je to lepší. O jeden týden později. Tak jo. Je to opravdu zajímavé. A já jsem vypnul asi jako celkově hudbu, ale tam tu hudbu jsem vlastně asi mohl nechat. Dám to tak na 3%, to by mohlo být ok. Jo, je to furt učně jak svině. Music sound. Dobrý. Takže, co tady máme? Knížku. In this notebook I will write down the data of my research on the death of my student. Dobře. Mám tady nějaký klíče, tady je asi moje fajnová kára, kterou jsem tady zapakoval. Tape recorder to list. And those are all the past news stories for today. Předpokládám, že to je do té školy. A snad se tam dostaneme. Vidíme. Tady jsou nějak pohazené kostky, nějaký nepořádek. A zkusíme použít klíček. Nefunguje, výborně, zkusíme použít klíček, ne, to asi nebude vchodový. Cože, tohle, a co s tím máme udělat, jde to otevřít? Nebo, co to je nějaký kontejner, ne, a tak tam asi nebude jako nic schovanýho. A, ty jak kam mám jít? To. Ok, to mě teda řekněte, jak se sem mám dostat, ach jo. Ne. Jo, takhle. Jo, to mě nenapadlo. Vlastně takhle to posuneme k tomu. Teďka skočíme sem, teď na ten kontejner, teď tady na ten kontejner a přes plot. Jo, jsme tam. Skvělý. No, vypadá to docela. Nevypadá to úplně jako příjemně, no. Uvidíme, co se bude dít, co na nás čeká. Je tu nějaká cedule, podíváme se na ní. Do not enter autorized person. Jo, jakože nemáme vstupovat, jenom já, no to já jsem vyšetřovatel, to tady proskou, mám tady nějaká kytička, tu asi úplně nechci. No dobrý, stejně ji nejde vzít. Takže nějaký lavičky asi. Je tu policejní pásek, který funguje fakt dobře, tady prostě přes ten, jako když se jako když uzavřete nějakou místnost, tak přes tohle ten policejní prostě nikdo neobejdete, prostě úplně dokola to tady prostě
To je úplně nejvíc vyřešený, takhle. Takhle to, tam se už nikdo nedostane. A tam ještě jeden z druhé strany, teda, no, aby se neřeklo. OK, jdem sem. Tady to rozkoumáme. Něco novýho, nějaká nová poznámka. Podíváme se. Takže přední dveře jsou zavřený. Takže se prý mám dostat jako přes tělo cvičnu. Tady je zase značka. Zákaz vstupu. Jo. To jsou všude ty značky. Jako kdyby odsud někdo sem přišel, asi ne, nebo... Ach jo, to je jedno. Co je tady? Gym. Jo, tak to je ono. A... Bude tam fungovat nějaký ten klíč, ne? Nebo nebude? Halo? Pustíte mě dovnitř? Ne. Ani takhle? Ne. Skvělý. Tak jak se to mám dostat? Ach jo. A tady je nějaká cihla. Jde to vzít? Jo, super. A výborně, mám cihličku. Jdem to rozbít a jdem se dostat dovnitř. Uvidíme, co tam bude. No, nevím, jestli to je úplně jako legální takhle se loupávat do nějaký místnosti, ale tak co už, no. Jdem to tam... Jak to mám? Jako... Jo. Ty krásu. No, pane rebel. Co je tady? Je tam něco, co nemůžu vzít. Nic. OK. Je to kus papíru, na kterým nic není napsáno. Dobře. Jdem tady. Tady je odemčeno. Skvělý. A jsme v tělocvičně. OK. Tady někdo je asi. Asi nás někdo navštívil, že bychom si z něj zahrali míč. To, co to bylo? To jako mám trošku strach. A co je tady? Ty dveře jsou otevřený a to je nějaký jako vnitřní asi. Nějaký vnitřní zahrádky nebo tak něco. Ne. Tak, tady je nějaká zítka, to můžeme líst. Skvělý, já jsem teda cvik moc nemusím, takže nechci tady líst potom, jdem se podívat. Ale tamhle někde určitě byl. Tady je něco. A nějaký dveře zase, zkusíme se podívat, kam to vede. Nevede to nikam, protože jsou zamčený. OK. Tady nic není, zase kostky, ale teďka už asi kostky nepotřebuju. A tady jsou nějaký dveře. Co to bylo? Zase blikalo světlo. A... Výtečně jsme vevnitř. Podíváme se tady. Ježíš, a tam mám to automatic jump, já jsem to musím vypnout. Mi to samoskáče, počkat, controls. Auto jump, ano, tady. Tak, tady někdo neuklidil mob. Někdo tady nechal mob, nevycel to tady, no jako vycel to tady, no je to tady čistý, ale ten mob tady zapomněl uklidit, co se dá dělat. Tady nic. Tyjo, kde mám klíče? To byly klíče jako od toho? Ach jo, dobře. Tady se podíváme, tady taky nic. OK, projdeme to tady celý. Ale je to hezky udělaný, jako. Musím říct, co to bylo. Nějaký lak. Slyšel jsem nějaký kašel, nebo tady někdo kýchá. Radši se tady prohozdínem. Tady je záchod, na záchod nemůžu, dobře. Tak půjdem tudy. Myslím, než to vyhodíš, dobře. Budu přemýšlet nad tím, než to vyhodím. Tady nic není. Tady skříň, tady zase kost. Bogdel tady, tyjo. Koš plnej, nevynešenej. Ach jo. Dobře, tak jdem dál. Podíváme se, co je tady dál. Tady nahoru se podíváme, jestli tady něco není. To jsou schody asi do dalšího patra, tak to bychom by potřebovali vlastně, tak jdeme se podívat na to, co bude zde. Další koš, tady je fakt hodně košů a všechny jsou plný a zase někdo neuviděl mob. Podíváme se dál. Pěkný kostky tady jsou, nějaké bokínko, dobrý den, nikdo tady není, děkujeme. Je to učitelský... Jo, a stejně se tam nedostanu, takže to je úplně jedno. Tady jsou knížky, nějaký další knížky. A tady něco je. A klíč. A můžu ho vzít? Nebo...
Ty vole, teď se pak lek, co to... Kdo rozbil to sklo? Tady na mě někdo šije boudu. Dobře, začínám bejt balíčko, jako ne, že bych se úplně lek, ale nebyl to příjemný zvuk. Někdo tady se mnou je, musím být opatrný. OK, budu opatrný. Tady jsou zase knížky, zase páska policejní. Proč je tady páska policejní, jako jaký to má důvod, tady něco se stalo tady, nebo? OK, dobře, nebudu to řešit. Jdeme se podívat dál, pěkný obraz. Tady máme židle nějaký, zase obraz, tady můžeme se podívat dál. Skvělý. A možná bych to tady měl prozkoumat teda, uvidíme, co tady je. Jsou tady nějaký dopisy zase, knížky, potřebné věci. Tady je stůl, taky úplně k ničemu. Jdeme se podívat dál. Citron. Direktor ředitelský, ředitelská kancelář. No, my se podíváme nejdřív sem. Tady je nějaký dopis. Tak se přečtem, co tam píšou. Hello. Hello Daniel. No, to je jako z mojí angličtiny, to není úplně good, takže... No. OK. Přečetl jsem si to, ale nepochopil jsem z toho skoro nic, takže v pohodě. Co je dál tady? Tady je nějaká další. Jo, nechal jsem klíče někde zase, dobře. No, snad tam dojdem. Zákaz kouření, jo, takže... kouření. Tady nikdo nekouří určitě, takže v pohodě. Jdem dál se podívat. Zkusíme to tady. Tady nahoru. Jo, musíme jít do toho domečku. Dobře. Tady je policejní páska zase, tady si zase dostaneme, dobře. OK. Dobře lidi, tady bych to skončil. Budu rád, když mi dáte zase zpětnou vazbu nějakou, jestli se vám to líbí nebo ne, když tak to dotočím a uvidím podle reakcí, tak jo. Díky moc, že jste to sledovali sem, dejte odběr a like a uvidíme se zase u dalšího videa. Tak jo, mějte se, čus.